Pokud chci sundat krytku z razítka, dělám to za pomocí těch výřezů na té krytce, jenom bříškem prstu a odloupnu. Razítko v téhle podobě je zamčené. Zamčené je v případě, když jsou tady ty zámečky na boku zatlačené dovnitř. Pokud zámečky chci uvolnit, tady tu spodní pojezdovou část jenom trošku zamáčknu a razítko se uvolní a v téhle pozici je připravené razit. Pokud chci vyměnit přebal na razítku, chytnu ho takhle z obou dvou stran a zamáčknu jako kdyby k sobě. Tím se uvolní tady takové háčky, zobáčky, které ten přebal drží. Vysunu, vytáhnu, kartičku můžu vyměnit. Kartičku drží na místě jenom takový zobáčky, takže jako kdyby zatáhnout dolů, aby se to jako kdyby vyháklo. Teď záleží na vás, kterou variantu zvolíte. Zase jenom zaháknout za ty zobáčky a jednoduše nacvaknout na razítko. Zase pozor, aby ty zobáčky byly vevnitř a jenom nacvaknout. Pokud chci třeba vyměnit barvu v razítku, tak zase musím sundat tady ten kryt. A tady vevnitř tohle je barva do razítka. Tak abych ji mohla vyměnit, tak razítko musím mírně jako kdyby zamáčknout, ale fakt jenom kousíček a z obou dvou stran zmáčknout ty zámečky. Takže se mi jako kdyby zamáčknout dovnitř. Takhle mi drží v téhle pozici jako kdyby mírně zatlačený to razítko a já můžu tu barvu jenom vytlačit ven a vytáhnout. Jo, můžu vyměnit za jinou nebo novou, pokud už máme vytlačenou, vyschlou, tak se jenom zarazí. Tak, abych uvolnila, zase jenom zmáčknu tu pojezdovou spodní část a razítko se uvolní. Pokud chci měnit štoček, tak razítko zamáčknu úplně a zase z obou dvou stran zamknu zámečkama. A můžu sloupnout tady tu gumu, ten štoček. Jo, jenom se sloupne, může se nalepit nová. Pozor, barví. Tak, abych to uvolnila, zase zamáčknu a můžu narazit vršek. Pokud chci dát krytku, aby mi razítko nevyschlo, tak by se mělo uchovávat razítko, takže zase jenom zatlačím, zamču, krytku nacvaknu a můžeme uchovávat.